nějakou trubičku někde mazání něčeho, že postupně, no, že si přivrzával a nevěděl jsem kde, všechno jsem prohledal, jo, tak tam ještě někde mělo takový nějaký, musel se oddělat kousek plíšku, ale ještě tam byla maznička, že jo, tak jako. A jinak z hlediska jako obsluhy, to není tak složité, že jako těch strojů, ty stroje jsou tak jakoby tak viditelné, všechny součástky, že to není jako teď v autě, že otevřete nový motor, do toho se dáte to. A to je všechno. A to je všechno. To je všechno. Tady se všechno dá zkontrolovat, když náhodou praskne nějaký kus něčeho, tak se odnese k kováři nebo teda na frézu, že udělá se nový, je to obnovitelné. Prostě to musí umět. Kolik lidí tady pracovalo s tím mlynářem, nebo jak? No v podstatě 1,5 člověka a bohatě to stačilo, jakoby jeden, kdo to uměl a jeden pomocník. No a když nebyl mlynář, tak stárek, no a pokud by měl někoho v ruce, bylo dobře. Když ne, tak to nevadilo, o to stíhal i jeden, ale nesměl ho nikdo zvenčí rušit. Jako tak, že někdo by přišel, hele, mám tady pytel, semel, dohodu, budem se kecat, bavit, jako to nešlo. Jo. Kdyby měl na práci klid, tak stačí jeden. Pak samozřejmě, že většinou zametat a tohle, tak to taky stíhal jeden, jo, ale o to si ukrojil ten provoz. No. Ale ono tenkrát opravdu nebyl spěch a toho obilí do těch mlýnů zase se nevozilo, aby jeli non-stop. No, to bylo trošku před posvícením nebo takhle, a jinak mlynáři se boxovali mezi sebou, aby měli obilí. Bylo takzvané námezní mletí pro lidi a obchodní mletí pro firmy, jako a to dostávali v rámci svazu mlýnů, dostávali kvóty, jako aby, protože ty velkopodnikatelé, ty drtili už tenkrát. Tam ty noviny jedny jsou za první republiky, že drobné mlýny žádají ochranu. Prostě oni, aby měli kvóty, tak dostali kontingent, že nějaké obilí semelo, aby se přežili. Krom toho. Někde v okolí takový mlýn nějaký, malý? Jako jestli byli, nebo? Jestli je. No tohle, takhle v provozu vyloženě ne. Co? No jako tady v tom okolí a jinak v republice jsou. Jako v centrální republice vůbec, jako co bylo, nebylo pohraničí, tak jo, jako na Příbramsku nebo tam v jižní Čechy. Tady to jich ne, protože jak přešlo, že to od vysídlení a tohle, tak v podstatě ty lidi se vylikvidovali všechny. Jak vám to dlouho trvalo, než jste to tak nějak všechno dal, když jste to třeba koupil do chodu takhle? Ne, byl to děda, to je jiný. Rodiče kupovali mlýn od státu, protože jim to sebrali a zavřeli do Leopoldova. To, jak se někdo ptal ty turbiny, jak jsem v 60. letech, jsem říkal, že tady to musel vyhnout, protože kdo se s ním bavil, tak měl cejch kulatá jako tahle. Takže rodiče to v 68. kupovali od státu. Ale už ne jako mlejn, ale jako rodinný domek. A tím pádem všechno zůstalo. Nám zaujalo, že tady dostali všechny takový jako dokumenty. No, takový dobou, že se to nejničilo. No, tak to je jenom část dokumentů, toho máme jako ještě víc. Ale jako unikum prostě, že se to nezapálilo, že to někdo třeba nevykradl, nebo nezničil. Jako tahle papíroviny, tyhle jsou jakoby bezcenný, to jo, že jsem nepoužil, jsem to jo, ale Stolice jsou od vás daleko, že jo? A Stolice na Stolici, tam býval taky takový malý mlýn vyčíte. No. Zlikvidovali ho, Badíko zlikvidovali. Všechno, jo, takhle, mlýnu bylo na 10 000. Za té první republiky to kupit. Teďka, když se podíváte na internet vodní mlýny.cz, tak jich tam najdete ještě taky mraky, ale je tam všechno, že třeba už neexistují, nebo že jsou jako nějaký skoro zrušený a takhle. Ale to jsem chtěl, že jich bylo hodně, teď jich je necelá 100 v provozu. Stačí sem nebo ještě mají volno. Dneska uvedli v Krňovicích nějaký mlýn. V Krňovicích, jo, ten bělský mlýn, no, já vím, Já vím, jaký to je, ale... No.